bagetku. Namazanou. Ne. Ne, to mi tak půlku. Půlku namazanou bagetku. Já si chci sednout. Můžeš, jak se je? Nebeš. To já nebyl. Dej mi pokoj, já jsem si teď sedla. Maminko, prosím. Nebudete s vaškršovi sloužit, že ne? Dej mi pokoj! Prosím! Počkáš po ulici. To je zákon. Nevím. Kdo se bude tady?
Teď dostat! Adolf. Kdo z vás dvou je rodič? Adolf. Máš nohy, jestli je pospíchat, tak se tam dojdi.